Takže čau lidi, tohle bude moje 3. video. A bude to Stickman's Corner 2016. Budu hrát asi Euro a to nevím, s kým mám teď zápas a už je to čtvrtfinále. A pak si dáme i Bundesligu. Tam hraju za Bayern. Jo, tak už vím. A nechám se český a jim dám si bílo, zelený. Můžeme se pustit do zápasu. Tak. A nepište mi, že moc nepřihrávám, to je moje taktika totiž. Já pak dám tak hodně gólů a tak. Tak teď mám obranu a naštěstí se to zvládnu. Ale nebudu moc mluvit, protože se soustředím. Tak, hop. Nevyšlo. Nevadí. Musíme se vracet. A je to gól. Ne, dobrý. Tak, můžeme hrát dál. Naštěstí. A to 1-0. Supí. Mám to bylo 1-1. Tak, teď jsem dal dlouhý výkop. Tak jsem to nestihl. Tak nevím. Mám. Co tam dostal? Dobrý. Mám zase míč. Bylo vedle. Tadyhle. A je to 2-0. Byla krásná střela. Bych chtěl vedení tak 4-0, aby pak kdyby mi dali 3 góly, tak abych nemusel pak třeba to vyrovnávat. Aspoň 3-0. A já mám taktiku takovou, že obránit není skoro nikdo. A asi pak bude video z Minecraftu. Kam se jich vyjde? Můžeme znovu. No, nevadí. Teď tam zůstal gól. Tak 3-1. Uvidíme, jestli s tím ještě něco uděláme. Říkejte mi, že jsem úplně dobrý, protože je to pravda. Já už to hraju tolikrát, já jsem hrál i 14, takže už to mám na cvičení. Hrál jsem i hokej. Ten budu hrát, až si ho stáhnu, tak budu taky natáčet. 5-1. Nevadí. Máme další míč. Hop. 6-1. Si myslím, že tenhle zápas zvládneme úplně dobře. Kanál se jmenuje Standy videa, kdybyste to někdo chtěli říct kámošem, když na ten kanál koukáte, tak je to asi jasný, že to víte. Rychle dozadu teďko. Se budu snažit taktiku přihrávání.
A poločas. Ježiši, ty reklamy. Dobré. A můžeme se pustit na druhý poločas. Kdyby to bylo takhle, taky, jak už to je 12:2, tak to asi nedopadne. Hop, hop, hop. A tak to byl krásný gól. A pak bych chtěl, abyste mi do komentářů napsali, kolik mám hrát zápasů. Já budu hrát jenom jeden. Teda tohle by bylo, a pak kdybyste mi tam napsali, tak bude víc. No. To je aspoň zahrána. O, tohle to bylo pěkný. Ale do útoku a tohle jsem dal moc. To bylo moc. Skáváme míč. Hop. A je to 8:2. Myslím, že už nemá šance. Tak teď tam nikdo nebyl. Zkusím. Můžeš. A do popisku nebudu nikdy nic dávat. Já budu mít pak stáhlý i Slitherio, to jestli znáte, tak to budu taky natáčet. Z toho mám jeden díl. Budou i vlogy a takový. Takže teď musíme se tam dát na skoro gól. Tak to. Jdeme. Jo, 10:3. Já nejsem tam jakože nějaký noob. Když to mám na normál. Vlastně tohle ještě na easy. Ale budu přenastavovat na normál. Dva, 3. A 8 gólů pořád vyhrám, takže můžeme tam nasolit dalšího a je to tam. Ještě by to chtělo dát. To bylo o 10. Možná pak bude i stream. Bum. A to taky bylo. Už je 90. minuta. A vyjde to na 10 minut. No, tak minimálně asi 2 by to. A postupuju do semifinále. Koho tam mám? Taky. A Německo. To bude těžké.
pak bych měl Austrálii nebo Ukrajinu, kdybych vyhrál. A v finále bych hrál buď to s Ruskem, s Rumunskem, s Maďarskem nebo se Španělskem. No, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like a zatím čau.